vacío. ¡Otra! Dámy a pánové, seznámíme tedy oficiální verdikt rozhodčí. Zápase Muay Thai motocyklové kategorie do 67 kg. Vyhrává po 6 minutách čistého času boje na body. Penetra tu barrio, le insinúa rolas de rock back frente. Brasiquen, esto pa' la gente. It's no coincidence, the 5 foot 10, the Latin slang, push a brainstorm.